Počkáme na signál, zdali je všechno připraveno. Za malý okamžik to vypukne. Za mnou do šatny už dorazili také další hosté dnešního večera. Máte se skutečně na co těšit, pokud jste si prostudovali scénáře a programy dnešního večera, tak víte, že mezi vámi už právě teď je Nasty a Andrew z pořadu Na stojáka. Určitě nemusím představovat, v tuto chvíli jsou jenom vaši, můžete si odchytit, pokecat, vyfotit. Za chvíli tady budou stát se na pódiu opravdu Na stojáka. Takže na ty se můžete těšit a pak hlavně, jak jsem upozorňoval ten úvodem, nevyhazujte se útržky stupenek, protože to všechno, co vidíte po mé pravé ruce, bude už za hodinku a půl vaše. A ta šance dneska, že něco získáte pod vánoční stromeček, je statisticky skutečně hodně vysoká. Takže bacha na stupenky, uchovejte si je a nestrácejte naději. Máme tady 24 hodnotných cen a před námi už 3 borce a 2 borce jednoborní, kteří právě teď předvedou svou exibici a pak už bude prostor pro vás, dámy a pánové. V tuto chvíli show team trampolíny Patrman Liberec. Dobrý večer! Je to vaše. Prosíme o první skladbu.
jenom jeden nejdřív. Kolik máme zájemců? Kolik jich můžu ještě přivízt? No, já si myslím, že ještě tak vidíš chvíli, tak to ještě máme. Dva vezme, tak už to nechte na mě. První dámskou dobrovolnici, počkáme si na Luigi Salchov, je tam! Tak ještě závěrečný trojitý tulup s odrazem na levou patu. Bude tam, je tam! Obrovský potlesk, děkujeme a já poprosím jméno. Anička, paní Anička, obrovský potlesk. Dámy a pánové, chtěl jsem, aby si tuhle extrémní disciplínu vyzkoušela také dáma. My vám uděláme schůdek. Ne, on to má rád s podpatkem právě dozadu. Ne, dobře. Tak bez podpatku. Že bych vás přitlačil, nechoďme to. Už jste nahoře. Jako Lénika. Jdeme na to. Poprosíme o absolutní klid. Připravíme se a teď rozjedeme. Míření puků. Takže na 3. 1, 2, 3. A je to tam! Je to tam! Dochází k drobné diskuzi mezi trenérem a svěřenkyní. Prvky zřejmě nebyly provedeny tak, jak měly, takže se nám nedopadne. Teď to bylo lepší. To byl těžký akrobatický cvik zvaný placák. Krásný. Přátelé, já nevím, jestli si to užívá více trenér nebo cvičenkyně. Každopádně já vám moc děkuji. Aničko, byla jste úžasná. Děkuji. A jak bych došel pro posledního dobrovolníka? Já totiž dostal zběsilý, lehce perverzní nápad, ale říkal jsem si na závěr, to bych chtěl nějakou pecku. Vybrat opravdu někoho z davu, někdo, kdo to nečeká, někdo, kdo by si ten večer